Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9. Prahlad pacifies the Lord with prayers. Čteme se z 7. zpěvu 9. kapitoly, k Prahlad uklidňuje Pána modlitbami. Text 35. Translation. Lord Brahma, who is celebrated as Atma Yoni, having been born without a mother, was struck with wonder. Thus he took shelter of the lotus flower, and when he had been purified, after undergoing severe austerities for many hundreds of years, he could see that the cause of all causes, the Supreme Personality of Godhead, was spread throughout his own body and senses, just as aroma, although very subtle, is perceived in the earth. Pán Brahma, který je oslavovaný jako Atma Yoni, jelikož se narodil bez matky, žasl. Uchyl se proto na lotosový květ a když se po mnoha stech letech přísné askeze očistil, viděl, že příčina všech příčin, nejvyšší osobnost božství, prostupuje celým jeho tělem a smysly, tak jako vůni, přestože je velice subtilně lze vnímat v zemi. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Here is the statement of self-realization, Aham Brahmasmi, which is interpreted by the Mayavadi philosophy to mean, I am the Supreme Lord, is explained. Zde je vysvětlen výrok o seberealizaci Aham Brahmasmi, který majavátská filozofie vykládá jako Já jsem nejvyšší pán. The Supreme Lord is the original seed of everything, Janma Adyasya Yataha, Aham Sarvasya Prabhavo Mattak Sarvam Pavartate. Nejvyšší pán je původním semenem všeho. Thus, the Supreme Lord extends everywhere, even throughout our bodies, because our bodies are made of material energy, which is the Lord's separated energy. Prostupuje tedy vším, včetně našich těl, jelikož ta jsou tvořena hmotnou energií, jež je jeho oddělená energie. One should realize that since the Supreme Lord spreads throughout one's body, and since the individual soul is part of the Supreme Lord, everything is Brahman, Sarvam Kalvidam Brahma. Měli bychom si uvědomit, že jelikož je nejvyšší pán v celém našem těle a individuální duše je částí nejvyššího pána, vše je Brahman. This realization was achieved by Lord Brahma after he was purified, and it is possible for everyone. Této realizace dosáhl po svém očištění pán Brahma a může ji dosáhnout každý. When one is completely in knowledge of Aham Brahmasmi, he thinks, I am part of the Supreme Lord, my body is made of his material energy, and therefore I have no separate existence. Ten, kdo má úplné poznání Aham Brahmasmi, uvažuje, jsem částí nejvyššího pána a mé tělo je z jeho hmotné energie a proto neexistuji od něho odděleně. Yet, although the Supreme Lord is spread everywhere, he is different from me. Ale přestože nejvyšší pán prostupuje vším, liší se ode mě. This is the philosophy of Achintya Bheda Bheda Tattva. To je filozofie Achintya Bheda Bheda Tattva. An example given in this regard is that of the aroma within the earth. Příklad uveden v této souvislosti se týká vůně v zemi. In the earth there are aromas and colors, but no one can see them. V zemi existují vůně a barvy, ale není je možné vidět. Actually, we find that when flowers grow from the earth, they appear with different colors and aromas, which they have certainly gathered from the earth, although in the earth we cannot see them. Když ze země vyrůstají květiny, mají různé barvy a vůně, které museli získat z ní, přestože je v ní nevidíme. Similarly, the Supreme Lord, by his different energies, spreads throughout one's body and soul, although we cannot see him. Také nejvyšší pán je prostřednictvím svých různých energií v celém těle a duši, i když ho nemůžeme vidět. An intelligent man, however, can see the Supreme Lord existing everywhere. Inteligentní člověk ovšem vidí nejvyššího pána všude. Andantarasta paramanu chayantarastam. The Lord is within the universe and within the atom by his different energies. Pán je přítomný ve vesmíru a i v atomu prostřednictvím svých různých energií. This is the real vision of the Supreme Lord for the intelligent man. Tímto způsobem inteligentní člověk skutečně vidí nejvyššího pána. Brahma, the first created being, became the most intelligent person by his tapasya, austerity, and thus he came to this realization. Brahma, první stvořená bytost, se díky své tapasy a askezi stal tou nejinteligentnější osobou a tak dospěl k této realizaci. We must therefore take all knowledge from Brahma, who became perfect by his tapasya. Musíme proto přijmout veškeré poznání od Brahmy, který svou tapasiu dosáhl dokonalosti.
Sattvatma yonir ativishmita ashritobjam kalena tivra tapasa parishuddha bhavaha tvam atmanisha bhuvigandham ivati sukshmam bhutendriya shayamaye vitatam dadarsham. So the word here, gandham ivati sukshmam, as the fragrance, the aroma of earth is very subtle. It cannot be perceived. Takže tato slova gandham ivati sukshmam until the flower comes out. Označují, že vůně, která se nachází v zemi, je velice jemná a není možné ji vnímat do té doby, než z ní vyroste květina. So in the same way, one who is not self-realized cannot perceive the Supreme Lord in the world nor in himself. A stejně tak ten, kdo není seberealizovaný, nemůže vnímat nejvyššího Pána ani ve světě, ani sám v sobě. But when he becomes self-realized, then, like the flower blossoming, then the aroma comes out. He can perceive. A když se stane seberealizovaný, tak stejně jako když květina vyroste, tak ji můžeme čichat, tak on může vnímat nejvyššího Pána. One who has this self-realization can perceive everything about the Lord. Ten, kdo je seberealizovan, může o Pánu vnímat vše. He can understand how the Lord is pervading everything. Může chápat, jak Pán prostupuje vším. And how at the same time he's separate, he has his own abode. A ve stejnou dobu je oddělený, kde má vlastní příbytek. And he has his own form. A má vlastní podobu. The impersonalists, because their knowledge is not so perfect, they think that everything is Brahma and therefore the Supreme Lord has no individual identity. Majavádi, kteří nemají tak dokonalé poznání, si myslí, že protože všechno je Brahma, tak Pán nemá svou vlastní individuální totožnost. Sarvam kalvidam Brahma, that's a fact, that everything is Brahman, but there's different differentiations within that Brahman. Je pravda, že všechno je Brahman, ale v Brahmanu jsou nějaké rozdíly. Parasya Shakti Vividhaiva Shrute Swabhavaki Jnanabala Kriyacha. He has different energies, and these different energies are one and different from him at the same time. Pán má různé energie a všechny tyto energie jsou s ním totožné a od něj odlišné v tu samou dobu. Just like a mother, she produces a child. So you can say, well, the child is nothing but a production of the mother, but still she has her separate identity. Podobně jako matka produkuje dítě, tak můžete v jednom smyslu říct, že to dítě není nic jiného než jenom produkt té matky, ale v tu samou chvíli ona má vlastní individuální totožnost. You cannot say that the child is the mother. Nemůžete říct, že to dítě je matka. You cannot say that the individual soul is God. Nemůžete říct, že individuální duše je Bůh. You can say he's part of God. Můžete říct, že je částí Boha. That's correct. To je správné. But if you say he's God, then that's not correct. Ale když řeknete, že je Bůh, tak to není správné. Because God is a separate person. Protože Bůh je oddělená osoba. And he has the unique ability to be able to manifest unlimited living entities. A má tu zvláštní schopnost, že je schopný manifestovat a nekonečně mnoho živých bytostí. Of course, they're eternal, but still, both are eternal, but he's the source. A přestože oba, jak duše, tak Pán jsou věční, tak Pán je tím zdrojem. So we shouldn't think that since we're also eternal like God or like Krishna, that we're equal. Proto bychom si neměli myslet, že přestože jsme stejně věční jako Pán nebo Krishna, takže jsme si rovní. We're always subordinate. Jsme vždy podřízení. We're just little tiny parts and parcels. Jsme jenom malinké nedílné součásti. Mamai vangso jiva loke jiva bhuta sanatana manakshastran indiani prakriti stani kashti. The living entities are my eternal parts and parcels. Živé bytosti jsou mojimi nedílnými součástmi. So another point here is that Brahma became purified by performance of tapasya or austerities. A další bod, který tady je vysvětlen, že Brahma se očistil tím, že vykonával askezy, nebo odříkání.
Well, why did he become purified by performing austerities? A proč se stal očištěn tím, že vykonával askezi? Does that mean that austerities in and of themselves have some ability to purify one? Znamená to, že to odříkání má samo o sobě schopnost někoho očistit? Not necessarily. Nenutně. It depends on the consciousness with which one performs austerities. Záleží to na vědomí, s kterým ty odříkání vykonáváme. Just like there was one demon and Vrika, and he was performing severe austerities. Byl jeden démon jménem Vrika, který vykonal velice těžkou askezi. But he didn't become purified by performing those austerities. Ale tím, že je vykonával, tak se neočistil. Because his consciousness was very corrupt. Protože jeho vědomí bylo velice skorumpované. So simply causing pain to oneself is not a cause of purification. Takže jenom způsob bolest sám sobě není způsob očištění. Just pulling out all your, the hairs of your eyebrows, or, lying on a bed of nails. This doesn't make you purified. A tím, že si budete vytrhávat všechny chloupky z obočí, nebo tím, že budete ležet na posteli z hřebíku, nikoho neočistí. Beating yourself all the time. I'm getting purified. Budete se bít a budete si myslet, že se očišťujete. No, that is not purifying. To není očištění. The thing that purified Brahma was that he wanted to find the Supreme Lord, and therefore he performed the austerities. Věc, která očištila Brahmu, je, že on chtěl najít nejvyššího pána a tím způsobem byl očištěn. So that is the real purifying aspect, is when one has a submissive and favorable attitude towards the Lord. Tak to je ta věc, která opravdu očišťuje, že máme takový podajný a submisivní přístup k pánu. Then the Lord sees, this person is trying to please me, he wants to find me, he wants to love me, and he's performing all these austerities, so let him become purified. A pán, když pak vidí, že tahle osoba se snaží mě najít, snaží se mě pochopit a ještě navíc dělá všechny tyhle odříkání, tak ať se očistí. There are so many persons who performed austerities, but they didn't get purified by them. Bylo tolik osob, který vykonával různé odříkání, ale neočistili se jimi. Hiranyakashipu stood on his tip of his toes for thousands and thousands of years. Hiranyakashipu stál na špičkách prstů tisíce a tisíce let. But he didn't get purified. Ale neočistil se. He just got more and more full of contamination. Akorát se víc a víc naplnil znečištění. So much so that after having done that, he wanted to kill his own son Prahlad, pure devotee. Až do té míry, že když to všechno udělal, tak chtěl potom zabít svého vlastního syna, čistého daného Prahláda. And he wanted to kill God. A chtěl zabít Boha. That's not very pure. Což není zrovna čistý. So we shouldn't think that just by doing austerities that I'll get purified. Proto bychom si neměli myslet, že pouze vykonáváním askeze se očistíme. But austerity can be valuable. Ale odříkání může být hodnotné. Like the 6 Goswamis, they performed austerities. Jako 6 Goswami vykonávalo tapasyu. But it was to please the Lord. Ale bylo to, aby potěšili pána. So they became very advanced. Takže se stali velice pokročilí. The Devaki and Vasudeva in their previous birth, they performed severe austerities to get the Lord as their son. A Devaki a Vasudeva ve svých minulých životech vykonala velice těžká odříkání, aby dostali pána za svého syna. So Prabhupada said here that the realization that was achieved by Lord Brahma is possible for everyone. A proto tady Prabhupada říká, že tu realizaci, kterou měl pán Brahma, může dosáhnout každý. But how can we perform the same austerities that he performed? Ale jak můžeme my vykonávat ta sama odříkání, které on vykonával? It's not possible. To není možné. But we can perform some austerities. Ale můžeme vykonat nějakou askezi. Just like this, following regulative principles, rising early in the morning.
jako následovat regulativní principy, vstávat brzo ráno. Tapasa brahmacharya samenacha damenacha. The first austerity is brahmacharya. První odříkání, první askeze je brahmacharya. Brahmacharya, also for grihastas, brahmacharya means only indulging in sex life for the production of Krishna conscious children. Brahmacharya i pro grihasty znamená to, že se zaměstnávají v sexu pouze za účelem plození dětí ve vědomí Krishny. Tapasa, austerity of not taking any intoxication. Tapasa je askeze tím, že nepřijímáme žádnou intoxikaci. The austerity of not gambling. A že nehrajeme hazardní hry. The austerity of not eating meat, fish or eggs. A že nejíme žádné maso, ryby, vejce. These are austerities, and in Kali Yuga this is a great accomplishment. A to je odříkání a v Kali Yuze je to velice velký jako výdobytek. And then chanting a prescribed number of rounds. A potom zpívání předepsaného počtu koleček. Sometimes we don't feel like chanting. Někdy zrovna necítíme, že bychom chtěli chantovat. We think I'll take a day off. Myslíme si, já si jeden den oddechnu. But no, the austerity is that even when you don't feel like chanting, you chant. Ale to odříkání je, i když to zrovna necítíte, že byste chtěli zpívat, tak zpíváte. Now some modern thinkers, they think this is, they don't like this, that you should do something that you don't feel spontaneously attracted to doing. A moderní myslitele, takzvaní myslitele, s tím se to nelíbí, protože si myslí, že je nebezpečný, když děláme něco, co musíme dělat, přestože se necítíme, že bychom to chtěli dělat. They think you should only do things when you feel very much inclined naturally for it. Oni říkají, že bychom měli vykonat věci, pokud máme přirozenou inklinaci, že bychom je chtěli dělat. But that's not spiritual life. Ale to není duchovní život. Because that may be spiritual life when one is very advanced. To může být duchovní život, když jsme velice pokročili. When one is extremely advanced, then he will naturally feel spontaneously attracted to serving Krishna in all circumstances. Když jsme velice pokročili, tak budeme spontánně přitahováni k službě Krishnovi za všech okolností. So for him, the rules and regulations are not they don't apply. A pro takovou osobu na takovou osobu se tyhle všechny pravidla tolik nevztahují. But for those of us who are not on that platform of spontaneous love for Krishna, we have to follow certain regulative principles of tapasya. Ale my, kteří ještě nejsme na té úrovni spontánní přitažlivosti ke Krishnovi, musíme následovat určitá pravidla tapasy. Otherwise, we'll spontaneously become attracted to Maya. Jinak budeme spontánně přitahováni k máji. If we just do what we feel like doing, we'll end up doing things that are Maya. Když budeme my jenom dělat věci, kterými jsme spontánně přitahováni, tak budeme dělat věci, které jsou mája. Why? Because we are not purified yet. Proč? Protože nejsme ještě očištěni. Our hearts still have impurities. V našich srdcích jsou stále nečistoty. We still have impure desires. Máme nečisté touhy. And we'll act on those desires. A budeme podle nich jednat. Therefore, those desires should be not exactly sublimated, but they should be purified. Takže tyto touhy by neměly být jako odstraněny, ale měly by být očištěny. Krishna says in Bhagavad Gita, Vishaya vinidvartante naraharasi dehinam rasavarjam rasopyasya param drishvani vartate. By experiencing a higher taste in devotional service, one can restrain himself from the lower taste. Tím, že zakoušíme vyšší chuť v oddané službě, tak se můžeme stranit té nižší chuti. And this depends on knowledge. A to závisí na poznání. Here we're seeing here that one must take knowledge from Brahma. A tady je řečeno, že bychom měli přijmout poznání od Brahmy. We do things that, in other words, instead of thinking, what do my senses and mind want, we don't ask them. We say, what does Krishna want? Místo toho, aby jsme se ptali, co chce moje mysl a smysly, tak se jich neptáme a raději se ptáme, co chce Krishna. Just like if some mother sees her child, the child is running out onto a busy street. Jako když matka vidí, jak její dítě vybíhá na velice rušnou ulici.
she immediately goes and takes the child and takes it away from the busy street. Okamžitě jde a odtáhne ho od té rušné ulice. She doesn't say, well, what would you like, dear? Do you want to run on the street? Nezeptá se, miláčku, co bys si chtěl bys běžet na tu ulici? And child said, yes. A dítě řekne ano. Oh, okay, go ahead. Tak on řekne, OK, běž. That's not... No, because she knows the little child doesn't have very developed intelligence. Ne, protože ví, že její děcko nemá ještě vyvinutou inteligenci. She knows that the child is just thinking, oh, I'll go play there. Maybe there's a ball. Ona ví, že její dítě si myslí jenom, já si tam chci hrát, možná je tam nějaký míč. She knows this is ridiculous. A ví, že to je směšný. The child is going to be smashed. Ví, že to dítě bude zajetý. So similarly, we should think of our mind and senses like that. It's like little children. They come up with these ridiculous ideas. A podobně my bychom měli smýšlet o naší mysli a smyslech. Oni jsou jak malí děcka, přichází s těmi směšnými nápady. Why don't you go take some intoxication? Proč nejdeš? The mind says, or the senses say, why don't you listen to this nice music? Řekne mysl nebo smysl, řekne, proč neposloucháš tuhle pěknou muziku? But the intelligence, the soul with intelligence should say, no, this is ridiculous. Why? This is childish. Why should you do this? Ale duše, která má tu správnou inteligenci, řekne, ne, proč bys to měl dělat, to je dětinský. This is only harmful. To ti jenom ublíží. We should always consider what Krishna wants. Vždy bychom měli uvážit nad tím, co Krishna chce. I may feel through my senses and mind that I would like to do this, but does Krishna want that? Já můžu skrze svůj mysl a smysl cítit, že bych chtěl dělat tohle, ale chce to Krishna? Will Krishna be pleased if I do that? Bude Krishna potěšen, když to budu dělat? And we don't know how Krishna will be pleased, so then the question is, will the spiritual master be pleased by this activity? A my nevíme, jestli bude nebo nebude, takže potom ta další otázka je, bude duchovní mistr potěšen touto činností? The spiritual master is the representative of Krishna. Duchovní mistr je zástupce Krishny. So we have to act in such a way that he's always pleased. Takže musíme jednat takovým způsobem, aby on byl vždy potěšený. Yasya prasada, bhagava prasado, yasya prasada nakati katopi. When the spiritual master is pleased, Krishna is pleased. Když duchovní mistr je potěšen, Krishna je potěšen. In this case, Brahma, his spiritual master, was the Lord himself. V tomto případě byl duchovním mistrem pána Brahmy Krishna samotný. He couldn't consult anyone else. On nemohl konzultovat někoho jiného. But we are able to consult Krishna's representative. Ale my můžeme konzultovat s Krishnovým zástupcem. And if we perform this austerity, as we discussed earlier, then our life will end perfectly in love of Krishna. A když budeme vykonávat ta odříkání, jak jsme o nich před chvíli mluvili, tak náš život bude nakonec úspěšný láskou ke Krishnovi. Just as Brahma also it was revealed to him that he was one of the eternal maidservants of the Lord. Similarly, it will be revealed to us that we are also the maidservant of Krishna. A stejně jako Brahmovi bylo na konci zjeveno, že on je jenom jednou ze služebnic pána Krishna, tak i nám bude zjeveno, že my jsme jenom služky. The process of devotional service is as potent today as it was trillions of years ago for Lord Brahma. A ten proces dané služby je stejně mocný, jako byl před biliony let pro pána Brahmu. Devotional service is not affected by which age it's in or the place, some contaminated place. No, it's ahoitukya pratyata. It's completely pure. Oddaná služba není znečištěná ani nějakým místem nečistým, kde se může vykonat, nebo časem, ale je vždy čistá. One can become as great a devotee as Brahma or Prahlad or Narad Muni by their mercy. Můžeme se stát stejně velkými čistými oddanými, jako byl Brahma, Narada Muni nebo Prahlad, jejich milostí. Even here in this place where we are. Dokonce i v tom místě, kde jsme nyní. We shouldn't think, oh, I'm so unfortunate that I'm here in Europe. I should be in Vrindavan. Neměli bychom si myslet, že já jsem takový nešťastník, že já jsem tady v Evropě, abych měl mít ve Vrindavanu. But wherever a devotee is, he makes the place Vrindavan.
Ale ne kdekoliv je oddaný, z toho místa udělá Vrindavan. Or at least Lord Chaitanya makes the place Vrindavan. Nebo aspoň Pán Chaitanya udělá z toho místa Vrindavan. Advaitacharya said that. Wherever you are, my Lord, that is Vrindavan. To řekl Advaitacharya. Kdekoliv jsi můj pane, tam je Vrindavan. And Lord Chaitanya is there wherever there is chanting of the holy names. A Pán Chaitanya je kdekoliv, kde se zpívá svaté jméno Pána. So in this way, we are living in Vrindavan. A tímto způsobem žijeme ve Vrindavanu. And if we fully absorb this Vrindavan consciousness, then we'll be eligible to go back to Vrindavan after giving up this body. A když se plně absorbujeme v tomto vědomí Vrindavanu, tak poté, co opustíme tělo, budeme schopni jít do Vrindavanu. We'll already be accustomed to the Vrindavan environment. Už budeme zvyklí na to prostředí Vrindavanu. What is that Vrindavan environment? A co je to prostředí Vrindavanu? Yes. Always chanting. Machchita madgata prana bodhyantak parasparam katayantas chamam nityam tushanticha ramanticha. Always glorifying Krishna. Vždy oslavovat Krishnu. In association with the devotees. Ve společnosti oddaných. Always honoring the Lord's prasadam. Vždy uctívat Pánovo prasádam. Working for Krishna. Pracovat pro Krishnu. Thinking of Krishna always. Myslet vždy na Krishnu. Bowing down before Krishna. Klanět se před Krishnou. Telling others about the glories of Krishna. A vyprávět ostatním o slavách Krishny. This is Vrindavan atmosphere. To je vrindavanská atmosféra. And if we practice this exclusively with no other intrusions of material things, then we become pure devotees. A když to budeme praktikovat bez žádných dalších vlivů materiálních věcí, tak se z nás stanou čistí oddaní. It's a science. It works for everyone. Je to věda a funguje pro každého. Now someone may say, well, why is it that we see some of our leading persons have fallen down? A pak někdo může namítnout, proč ale vidíme, že některý z našich vůdců poklesli. Because they mixed in some foreign things in the formula. Protože oni přimíchali nějaký cizí věci do té formule. If you bring material things into it, then you won't get the same result. Když do toho přidáte materiální věci, tak nezískáte ten samý výsledek. Just like, for example, milk. Milk is very nice. Jako například mléko. Mléko je velice dobré. So, you can put different things in milk though. Tak tam můžete do toho dát různé věci. You can put water in it. Můžete tam dát vodu. You can make it double the size. A můžete z toho udělat dvojitý mlíko. And it'll still look white. A ještě to bude furt vypadat trošku bílý. But when you taste it, it won't be very nice. Ale když to ochutnáte, tak to nebude moc dobrý. Watered down milk. Sometimes they do that to cheat the customer. Je to třetěn mlíka, oni to někdy dělají, že takhle podvádějí svý zákazníky. Or you can put poison in it also. A nebo tam do toho taky můžete dát jed. And someone may drink it without knowing that there's poison in it. A někdo to může vypít bez toho, aniž by věděl, že v tom je jed. And he dies. A on zemře. Avaishnavamukod girnam putam harikatamritam shravana naiva kartavyam sarpochishtáham yatapaya. Therefore one must be very careful to receive the nectarine beverage of Krishna Katha from devotees and not from non-devotees. Proto bychom byli velice opatrní, aby jsme získali ten nektarový nápoj Kršnových zábav od oddaných, ne od neoddaných. And sometimes, just to make things more interesting, the non-devotees dress up like devotees. A někdy ještě, aby to bylo trošku zajímavější, tak se ti neoddaní oblíknou jako oddaní. And then it becomes, then you have to be very sincere. Pak musíte být velice upřímní. Just like when you're fighting a war, it's not that your enemy always dresses in the right color uniform. That's the enemy. A jako ve válce to není tak, že váš nepřítel se vždycky oblíkne do těch svých barev. Sometimes he dresses up like one of your men. On se někdy oblíkne jako jeden z vás. And one of your close associates. It makes it very difficult. A je jako jeden třeba z vašich blízkých společníků, což z toho činí velký problém. So this is the material world. Tak to je hmotný svět. And we have to be very, very sincere at every moment and careful if we want to achieve success. A musíme být velice, velice obezřetní každým okamžikem, když chceme dosáhnout úspěchu. Shurasya dara nishitam duratyaya. Spiritual life is like a razor's edge. A duchovní život je jako ostří žiletky. It's very sharp. Je velice ostré. If one is inattentive, then bloodshed. Když jsme nepozorní, tak se řízneme. Just like when one is shaving, if he's
tries to do too many things while shaving, there'll be blood everywhere. A jako když se holíme a snažíme se přitom dělat furt jiných věcí, tak tam bude všude krev. So are there any questions? Takže jsou nějaké otázky? Když jsme na začátku procesu dané služby a nejsme ještě ustáleni ve své službě, tak jestli se máme zaměřit spíš na budování charakteru a vlastností odaného nebo na studium. When we are neophytes in devotional service and not fixed yet so much, should we focus more on developing our character and devotional qualities, or more on studying and things like this? Both. Na obé. Yeah, devotional service is complete package, well-rounded. A oddaná služba je celý takový balík, který je dobře zabalený. It's like main thing for neophytes is just to hear. Hlavní věcí pro začátečníky je prostě naslouchat. They just hear and hear and hear from the right authorities. Naslouchají ze správných zdrojů od autorit. That's the best process. Ten nejlepší proces. Render service. A slouží. Because neophytes, if they don't keep their minds engaged, if they're not always serving, then they'll think of something material. A začátečníci, když nejsou zaměstnaní tím, že by měli furt zaměstnanou mysl a sloužili, tak ji začnou zaměstnat něčím materiálním. And they need to be engaged so that they'll become humble also. A je také třeba zaměstnat takovým způsobem, aby se stali pokornými. If they're asked, now please clean the floor, they say, what, you think I'm a floor cleaner? A jako když ho někdo požádá, aby tady vytřel podlahu, tak se zeptá, co si o mě myslíte, že jsem tady uklízečka nebo co? No, but by cleaning the floor, then they become humble. Ne, ale tím, že budou vytírat podlahu, tak budou pokorní. Humility is absolutely essential in spiritual life. Pokora je v duchovním životě naprosto esenciální. How can you be a devotee and not be humble? Jak je možné být oddaným a nebýt pokorný? Is it possible? Je to možné? Even Radharani, she became a little proud that Krishna is carrying me on his shoulders, and Krishna left her. Je dokonce Radharani byla jenom malinko pyšná, že Krishna mě nese na svém rámě a okamžitě Krishna opustil. If Krishna is willing to leave Radharani, if she becomes proud, what to speak of us? Když Krishna je ochotný opustit Radharani, když ona trošku spichne, tak co říct o nás? Well, we have to be humble and take a lot of prasadam, neophytes. Takže bychom měli být pokorní a začátečníci by měli přijímat hodně prasádam. Yes, don't be too austere about prasadam. Nebuďte příliš odříkaví s prasádam. Don't try to reduce too much in the beginning. Nesnažte se to na začátku zmenšit moc. Because if you do, then you'll end up eating some garbage. Protože když to tak uděláte, tak začnete jíst za chvíli nějaký odpadky. The tongue is the most voracious. A jazyk je nejdravější. So take prasadam to your full satisfaction. Takže přijměte prasádam do své plné spokojenosti. Chant all the time. A neustále zpívejte. And always be offering obeisances. A vždy zdávejte své poklony. And always be busy in some service for Krishna. A vždy buďte zaměstnaní nějakou službou Krishnovi. Then you're safe. A pak jste v Completely bezpečí. safe. Úplně v bezpečí. Don't try to figure everything out prematurely. Nesnažte se na všechno nezrale přijít. Sometimes people they read something and they want to know what's between the lines. Někdy lidé něco čtou a chtějí vědět, co tam. That's what the Mayavadis do. Ty dělají Mayavadi. Mayavadis are more interested in what isn't spoken than what is spoken. Je zajímá víc, co tam není řečený, než to, co je řečený. Aha! Krishna says so many things. But what didn't he say? Krishna říká tolik věcí, ale co neříká? Krishna says he's the supreme personality of God. Yes, but what isn't spoken? Ano, Krishna říká, že je nejvyšší osobnost božství, ale co není řečeno? No, they're speculators. Jsou takový spekulátoři. Krishna says, Mattak paratanam nyanyat kinchedasti dana. There's no truth superior to me. Krishna říká, že není pravdy vyšší mě. What is that truth that isn't superior? Co to je teda ta pravda, která není vyšší? I want to know everything. Chceme všechno vědět. Why did he say that? A proč to řekl?
I wonder, maybe he's just saying that. Možná to říká jenom tak. And they go on, speculating, on and on and on. They can't just simply accept the words of Krishna. A takhle pokračují a spekulují dál a dál, prostě nemůžu jenom přijmout slova Kršny. Because they're envious. Protože jsou závistiví. But a non-envious person, just like Krishna said to Arjuna, because you're never envious of me, therefore I'm revealing everything to you. Ale ten, kdo není závistí, jako Kršna řekl Arjunovi, že ty mi nikdy nezávidíš, proti ty to všechno zjevuji. Any other questions? Ještě nějak? Jak můžeme rozpoznat ty neodané v oděvu odaných? Well, one thing is, Bhaktivinoda Thakur has said, he calls them Kali Chela. They dress, but they dress like devotees, they have kunti mala, they have tilak, but they're associating illicitly with women. Bhaktivinoda Thakur je nazval Kaličela. Oni mají sice tilak, mají kantimálu, ale neustále se nezákonně združují se ženami. First qualification. To je první kvalifikace. Immediately we understand. Okamžitě to chápeme. Another thing is he has to speak what he's heard from disciplic succession. He can't speak something different. Druhá věc je, že musí mluvit to, co slyšel z duchovní posloupnosti, nemůže říkat něco jiného. He's giving the same version without change that he received from his spiritual master. Dává tu samou verzi, kterou získal, bez toho, aniž by ji měnil od svého duchovního mistra. He's not giving his own new interpretation. Nedává žádné svoje nové interpretace. That's called a muni. To je muni. Muni is one who always has a different philosophy. He cannot just accept some other philosophy. Muni je ten, který má vždycky nějakou novou filozofii. Nemůže přijmout jenom jedinou jako stálou filozofii. Just like someone may say, "Oh, Prabhupada says this, but I have my own version." Jako někdo může říct, no Prabhupada tohle říká, ale tak já mám vlastní verzi. Prabhupada was acharya, I'm also acharya. Prabhupada byl acharya, já jsem taky acharya. And so I have a little different idea. Mám trošku Prabhupada jiný made a nápad. few errors over here. Prabhupada dělá trošku pár chyb tady. So immediately that person is disqualified. Tak v okamžiku je tato osoba diskvalifikovaná. Just like when Lord Chaitanya Mahaprabhu was present, the Balabhacharya, very learned scholar, he said, my dear Chaitanya, I have made a commentary on Srimad Bhagavatam. Jako když byl Chaitanya Mahaprabhu tady přítomný, tak Balabhacharya, který byl velkým učencem, tak přišel za panem Chaitanya a řekl, pán Chaitanya, já jsem tady udělal komentář na Bhagavatam. He said, it's superior to that of Sridhar Maharaj. A řekl, je to vyšší než ten, který udělal Sridhar Swami. Lord Chaitanya said, someone who doesn't accept Sridhar Swami is a prostitute. A pan Chaitanya řekl, že ten, kdo nepřijímá Sridhar Swamiho, tak je prostitutka. He didn't even hear. He wouldn't listen to anything he said. A ani nenaslouchal, prostě neposlouchal nic, co by řekl. As soon as he said that my version is different or better than Sridhar Swami, Lord Chaitanya rejected him. Jakmile řekl, že moje verze je jiná nebo lepší než ta od Sridhar Swamiho, tak ho Chaitanya Mahaprabhu okamžitě zavrhl. So that should be our standard rejection. Anyone who says, I don't agree with Prabhupada, we say, fine, you're rejected. To by měl být náš standard. Když někdo řekne, já nesouhlasím s Prabhupádou, tak mi řekne, OK, tak tě zavrhujeme okamžitě. At least in ISKCON we have to have that. No, aspoň v ISKCONu bychom to tak měli If someone wants to have all these different broad opinions, they can be outside of ISKCON. Když někdo chce mít všechny tyhle takzvané široké názory, tak může být mimo ISKCON. 30% Prabhupada, 40% this one, 20% someone else. But in ISKCON it has to be 100% Prabhupada. Jako může mít 30% Prabhupádu, 40% někoho jiného, 20% úplně někoho jiného, ale v ISKCONu máme 100%. Otherwise we won't get Krishna. Jinak nezískáme Kršnu. Because we will offend the spiritual master. Protože budeme dělat přestupky proti duchovnímu mistrovi. Lord Chaitanya rejected even such a personality as Balabhacharya was extremely learned personality. Pan Chaitanya zavrhl dokonce takovou osobnost jako Balabhacharya, který byl neuvěřitelně učenou osobnou. And very powerful also. Také velice mocný. He has his own sampradaya. Má svůj vlastní sampradaya. But we don't follow because Lord Chaitanya would not accept. Ale my to nenásledujeme, protože Pán Chaitanya to nepřijal. So we don't want to be rejected by Lord Chaitanya just because of our impudence. Takže my nechceme, aby nás kvůli naší drzosti Pán Chaitanya zavrhl. Oh yeah? Když se
humility. My question: how to avoid false humility? How to avoid false humility? Like what? Jako například co? Give me an example of false Dej příklad humility. nějaký falešný pokory. For example, like we're apologizing to someone for something, but we really like don't mean it actually. We just pose as we're humble and we apologize, but we don't mean it. Well, did you do something wrong or not? Tak udělal jsi něco špatně, že se musíš omlouvat, nebo ne? You did. No, you didn't do anything wrong, but you're apologizing for something you didn't do wrong. Takže ty jsi neudělal nic špatného, ale omlouváš se za něco, co jsi neudělala. Yeah, you don't need to do that. Tak to nemusíš dělat. If you didn't do anything wrong, then you don't need to apologize. Když jsi neudělal nic špatně, jak bys se neměla omlouvat. But we do so many things wrong, there's plenty of things to apologize for. Ale my děláme dost věcí špatně a za ty bychom se měli omlouvat. So, most likely if we just consider honestly, we'll see, oh, I do so many things wrong, I have plenty of things to apologize for. Takže když jenom jako upřímně si tak jako přiznáme, kolik věcí děláme špatně, tak uvidíme, že máme hodně věcí, za které se můžeme omlouvat. But there's no need to apologize for things we didn't do wrong. Ale není třeba omlouvat se za věci, které jsme špatně neudělali. You can apologize to Krishna all day for all the things we did wrong. Můžeš se celý den omlouvat Krishnovi za všechny ty věci, co jsme udělali špatně. My Lord, I'm sorry I did this and I did that and I did wrong and my mind went off and I spoke harshly and then I ate too much and I slept too much and then I... Můj drahý pane, já jsem dělal tolik špatných věcí, já jsem jako moje mysl nejdřív ulítla, pak jsem takhle nějakého mluvil špatně, pak jsem se před, pak jsem moc spal, no udělal jsem to hrozně. So that's good. And then at the end, after all the apology, then you say, and I pray to you, please help me so I don't make all these mistakes again and again. A pak na konci všech těch omluv mi řekne, můj drahý pane, prosím, pomož mi, ať už znova nedělám tyhle samé chyby. That's real humility. To je skutečná pokora. Real humility means you want to improve. Skutečná pokora znamená, že se chcete zlepšit. Krishna likes to see that. A Krishna to vidí rád. Otherwise you can make so many apologies and this and that. But if the person sees that you have no intention of improving, then he doesn't care for your apologies. Ale vy se jinak můžete omlouvat den a noc, ale když ta osoba, která se omlouváte, nevidí, že se chcete zlepšit, tak se nestará o ty vaše omluvy. It's like if you have an assistant and so he's supposed to have your meal ready at a certain time. Jako když máte asistenta a on pro vás připraví jídlo v určitou dobu. So you've told him maybe 50 times. A už jste možná 50krát řekli. Have the meal ready at this time. Mějte to jídlo hotové v tu dobu. And then he comes in late. A on přijde pozdě. So I'm so sorry. A řekne, já se tak omlouvám. I don't want to hear you're so sorry. Tak už nechcete slyšet jeho, já I've se heard tak it omlouvám. 50 times. Jsem to slyšel 50krát. Just get it here on time. Prostě to přines čas. So apologies. Do something about it. Tak jako omluvy, ale tak s tím něco udělejte. So we have to sincerely want to improve. Takže my jsme měli upřímně se snažit jako zlepšit. Any other questions? Ještě nějaká otázka? Yesterday you spoke about how we should consider ourselves very insignificant and not putting importance to us. But what should we do when sometimes we consider ourselves important and we cannot be replaced, that we are so important? So why is it so? Is it because we're chanting not enough, or we're not following order of spiritual master, or what's the reason? Yes. All those things.
Means we're not fully participating in the process. A všechny ty důvody, které si vedla, znamená to, že nebereme plně, jako plně nespolupracujeme s tím procesem. We have to try harder. Musíme se snažit víc. But we shouldn't become discouraged. Ale neměli nás to odradit. At least now we're on the right path, we're improving. Protože teďka jsme aspoň na správné cestě a zlepšujeme se. Just keep trying, keep improving. Tak prostě jenom pokračuj a zlepšuj se. When you see that there's still some impurity, you shouldn't be too surprised. A když zjistíš, že tam jsou ještě nějaké nečistoty, tak by si neměl být překvapen. After all, we are coming from a very impure background. Protože nicméně pocházím z velice nečistého pozadí. What is the limit? Up to the leg. Tak Maharaj říkal, že začátečníci by měli přijímat hodně prasáda, ale Šrila Prabhupád píše ve 4. zpěvu Šrímad Bhagavatamu, že přejídání je pro začátečníky velice nebezpečný. Tak kde jsou ty hranice? Well, you shouldn't eat so much that afterwards you have to go to sleep for 4 hours. Neměl bys prostě jíst tolik, že když se najíš, tak bys potom chtěl tak na 4 hodinky si zdřímnout. That's too much. Tak to je příliš. The idea of taking prasadam should be to help you become more enthusiastic in your service, not so you can sleep more. Ta věc je, že když přijímáš prasadam, tak bys měl být pak víc nadšený sloužit, ne že bys měl spát. If by taking more prasadam you become more enlivened to do more service, then it's very healthy. A tím, že přijímáš víc prasadam, když jsi potom víc inspirovaný sloužit, tak to je zdravý. Any other questions? Ještě otázka? Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.